Ahoj, milí přátelé 3D tisku. Vítejte u dalšího videa na mém blogu a YouTube kanálu Zahradník se baví. Jsem Petr Zahradník a dnes vás naučím, jak přidat text do modelu v programu Design Spark Mechanical. Tak pojďme na to! Určitě dobře víte, že Design Spark Mechanical, na rozdíl od ostatních 3D modelovacích programů, funkci pro text neobsahuje. Text tam jednoduše nenapíšete. Přitom vystouplý anebo zahloubený text se v modelech pro 3D tisk používá velmi často. A právě proto vám teď ukážu velmi vtipnou vychytávku, jak tuto chybějící funkci nahradit. Vyrobím si takovou jednoduchou cedulku s vystouplým nápisem Zahradník se baví. Rozměry budou 10x3 cm, zaoblím rohy a do každého rohu přidám také malý otvor. Jakmile mám nákres hotový, přepnu se do režimu 3D. Model si trochu nakloním a vytáhnu základní desku 3 mm do výšky. Podívám se na model z kolmého pohledu a teď přichází na řadu to úplně nejdůležitější – text. Použiju kótování a změřím model například zleva doprava. Kliknu nejdříve na levou stranu modelu a potom na pravou stranu modelu a získám tak kótu 100 mm. To je právě šířka mé cedulky. Číslo ale není vůbec zajímavé. Teď poklikám doprostřed kóty a nápis 100 mm změním na svůj požadovaný nápis, tedy na Zahradník se baví. Poklikám na svůj nápis a změním typ písma. Protože chci, aby se písmo krásně vykreslilo na 3D tiskárně a zároveň, aby bylo jednoduché a tučné, tak vyberu písmo Arial Black. Potom ještě trochu zvětším velikost, aby nápis byl přes celou šířku cedulky. A teď vypadá nápis přesně tak, jak jsem si představoval. Přepnu se do režimu náčrtu. Kliknutím označím text a pomocí tohoto příkazového tlačítka promítnu označený text do náčrtu. V levé části obrazovky odškrtnu rovinu anotace a tím kótování zmizí. Křivky textu promítnuté do náčrtu samozřejmě zůstanou. Přepnu se zpět do režimu 3D a pomocí nástroje pro výběr označím celý nápis. Všimněte si, že došlo také k označení vnitřních ploch uzavřených písmen. A všechny tyto plochy teď musím jednotlivě odznačit. Udělám to tak, že podržím klávesu Ctrl a budu klikat na všechny vnitřní plochy. Teď mám označeno opravdu všechno, co označeno být má, a model si můžu lehce naklonit, abych mohl vytáhnout písmo o 1 mm nahoru. A cedulka s vystouplým nápisem už je hotová. Teď ji můžu uložit, vyexportovat do STL a vytisknout na 3D tiskárně. Napište mi dolů do komentářů, jak se vám tato vychytávka líbila. A hlavně, nezapomeňte odebírat tento kanál.
třeba vás příště zase něco naučím. A nebo taky ne. Tak ahoj u dalšího videa.